Dnes po druhé hezké ráno ze studia Formule 1. Máme za sebou první závod Turbo Éry, máme za sebou první závod sezóny. Velkou cenu Austrálie vyhrál stylem start cíl Nico Rosberg na Mercedesu. Vítám tady mého dnešního hosta Tomáše Richtera, našeho komentátora. Tomáši, dobré ráno, teď už dopoledne. Jak by si zhodnotil tvé první dojmy z toho prvního závodu sezóny, prvního závodu znovu Turbo Éry? Víte co, ani inženýři samotných týmů nevěděli, co mají očekávat, natož pak my. A já jsem z tohoto nadšen, protože je to technicky jiná formule. Naštěstí diváci to tolik nevidí, oni to jenom slyší, ale je pravda, že uvnitř ty formule jsou diametrálně odlišné. Ale co si můžeme pochvalovat, možná s výjimkou toho zvuku, na který si zvykneme, tak je to pořád ta Formule 1. Dneska jsme viděli další zajímavou velkou cenu v Melbourne, v Albert Parku. Souboje kolo na kolo, nepředvídatelné vývoje, takže já jsem z tohoto titulu nadšen a myslím si, že to může zafungovat také jakoby optimistický odrazový můstek i pro další velké ceny. Závod dokončilo, pokud se nepletu, 14 aut, to znamená 8 nedojelo. Niki Lauda tvrdil před závodem, že dojede maximálně 50% aut, takže se v tomhle případě sekl. Já se přiznám, že i já sám za sebe jsem mile překvapen tou úrovní spolehlivosti na straně druhé. Abychom byli fair, největší postavy Formule 1, například ředitel závodu Charlie Whiting, ten se ani nechtěl bavit na téma, co se stane, když nejde vůbec nikdo. Protože on říká, podívejte se, týmy Formule 1, to není žádná banda blbců, to jsou prostě ti nejlepší inženýři na celém světě. A například právě na Red Bullu, jak se dokázal zvednout ještě z doby 14 dní zpátky, kdy to vypadalo, že si bude gratulovat společně s Lotusem v zadních řadách startovního roštu, tak to je technologicky i z pohledu Formule 1 skutečně obrovský skok dopředu. Máme za sebou i dva ohromné debity. Mám na mysli Daniela Ricciarda v kokpitu Red Bullu, první závod, a Kevina Magnusena, vůbec první závod v jeho životě a hned stupně vítězů. Jak by si se zhodnotil tohle? A já bych si dovolil ještě přidat toho třetího. Daniel Kvyat také se předvedl nejen ve včerejší kvalifikaci, byť v té poslední části měl trošku problémy, ale to Toro Rosso, potažmo celý ten koncern Red Bullu, opět dokládají, že vědí, co dělají. No, Kevin Magnussen, úvodní velká cena, hned stupně vítězů. Tak... Přitom, promiň, že ti skáču do řeči, Button vlastně říkal předtím, když nastupoval Magnussen, že to není dobře, že by měl ještě chviličku počkat. Oni, víte co, tyhle ty zavedení mazáci si samozřejmě chrání teritorium. Jensen Button, to si myslím, myslel dobře, protože s ohledem na ty obrovské změny, on sám za sebe předpokládal, že nebudou nováčci schopni se s ním vůbec popasovat, protože i kdyby ta Formule 1 zůstala stejná, tak ten režim Grand Prix závodění je něco, co se vlastně jezdci učí už leta dopředu, tím, že jezdí na velké ceny, poslouchají radiovou komunikaci. Notabene, když máte takhle obrovskou změnu v technických pravidlech, Kevin Magnussen, Daniel Kvyat a dalšího kolegové dokázali, že když se s těmi lidmi dobře pracuje, tak proč by nemohli dosáhnout na podobné výsledky? Myslíš si, že to je náhoda, nebo že to auto, ten McLaren, jel tak dobře u Magnussena a že se to může zopakovat, ten výsledek? Nemyslím si, že je to náhoda. Troufnu si odhadnout, že McLaren je na tom výkonnostně velice dobře. Podívejte se na výsledky Jensena Buttona. V dnešním závodě dojel 3 sekundy vlastně za Magnussenem a to byl na startu daleko za ním. Je to v důsledku nepovedené kvalifikace. Kdyby byl býval Jensen Button startoval o něco výše někde společně s Kevinem Magnussenem, tak bych si uměl představit dva McLareny na stupních vítězů. Výkon Ricciarda tě překvapil? Já si myslím, že to spíš jenom dokládá, jak když tihleti talenti jezdí v týmech typu Toro Rosso nebo zkrátka, jak se říká, také midfield, to znamená ti, co jsou uprostřed, tak nejsou příliš vidět. Oni nedokáží ukázat ten svůj potenciál. Na straně druhé, Red Bull má opravdu špičkově propracovaný ten vývojový program mladých jezdců. Konec konců Sebastian Vettel je také v úvozovkách produktem tohoto programu. Takže i když já jsem osobně nevěděl úplně, co od toho očekávat, tak jsem ale spíš věřil Red Bullu, že ti přesně vědí, co dělají, a Ricciardo to dneska notabene na domácí půdě potvrdil. Pojďme se teď podívat na ty nejzajímavější okamžiky závodu a začneme samozřejmě startem, a ten byl hodně napínavý. Byl napínavý, byl dramatický a hlavně jsme netušili, co očekávat, zejména pak jakoby z pohledu té atmosféry zvukové. Je pravda, že už to nebude takový řev jako dřív, ale sami vidíte, že ty starty jsou stejně tak dramatické jako v předchozích letech. Líbil se mi tam Kevin Magnussen, ale to možná uvidíme o něco později, k čemu tam došlo v první zatáčce, a to je velice politováníhodná záležitost. Kamui Kobayashi by si měl dneska večer dát pár facek, nejenom proto, že on je velký sympaťák a možná diváci nevědí, on vlastně investoval veškeré své peníze, které získal od fanoušku, aby mohl závodit Formule 1, tak si vlastně zaplatil tu závodní sedačku. Podívejte se, ten vůz napravo. To je právě Kevin Magnussen, ještě jednou sledujte ten vůz,
který teď přijíždí zleva doprava a to je právě turbo, to je právě ten velký kroutící moment i ve vyšších rychlostních stupních. Měl Kevin Magnussen na mále, on, víte co, to je prostě from hero to zero, tady ještě jednou ten manévr mezi Masou a Kobayashim, ale co jsem chtěl říct ještě k Magnussenovi, my dneska o něm můžeme hovořit krásně, že jde na stupních vítězů, ale ono se také mohlo stát a Kevin Magnussen k tomu neměl daleko, aby skončil ještě před první zatáčkou. No, Kamui Kobayashi to vůbec neuřídil, je to škoda, protože na výsledcích Valtteriho Bottase, který také se tam potkal se zdí, to uvidíme později, tak Felipe Massa včera říkal, že když trať bude suchá, tak Williamsi se mohou předvést, ale bohužel Kamui Kobayashi sebral veškerou šanci. Hamiltonovi nevyšel ten start? Nevyšel a ten start není závislý čistě jenom na jezdci, je to otázka mapování softwaru, mapování motoru. A zdá se tady, že i když to Rosbergovi vyšlo lépe, tak Hamilton se svým týmem musí podívat na analýzu tady toho startu, protože byl opravdu špatný. Stejně tak, jako start byl špatný ze strany Sebastiana Vettela. Podívejte se, jaké vozy jej vůbec předjíždí. A navíc Sebastian Vettel už v zaváděcím kole a pak krátce po startu si stěžoval na nedostatečný výkon motoru a konec konců musel odstoupit pár kol po startu. Valtteri Bottas, také jeden z hrdinů dnešního závodu. Valtteri. Je takový, ale spíš smutný hrdina, protože Valtteri Bottas, pravda, jel naprosto fantasticky, když si odmyslíme tu chybičku. Na straně druhé je to Albert Park, městský okruh a stačí pár centimetrů navíc potkat se zdí, poškodit si ať už zavěšení kola, v tomhle případě to naštěstí byla jenom pneumatika, takže se Valtteri Bottas dokázal vrátit do boxu, vrátit na závodní dráhu, ale když si vezmete, kdo dojel, tak kdyby byl býval byl, kdyby do té zdi nenarazil. Kdo rozhodně nedojel, byl mistr světa Lewis Hamilton, ten odstoupil už vlastně ve čtvrtém kole, tam byly technické problémy, máme to samozřejmě i na obrázcích, takže o to můžeme režii požádat, tady to je. Víte co, ta dnešní formule, na rozdíl od té loňské, tak má vlastně motor, ten spalovací motor, už je jednou z těch pěti důležitých částí. Máme tam různé rekuperátory energie, různé motorgenerátory, ať už kinetické nebo hybridní. Máme tam velmi složité turbo, složité vlastně jakoby na jeho správu, protože turba se točí ve vysokých otáčkách, takže například jeden z těch motorgenerátorů vlastně trošku koriguje tu turbínu. Máme tam baterie a i když se Mercedes vyklubal z předsezonních testů jako jednoznačný favorit, tak všichni říkali, hele pozor, s tou spolehlivostí to nebude tak jednoznačné. Lewis Hamilton měl problémy už v začátku úvodních tréninků v Melbourne a taky na začátku letošního závodu. Spolehlivost je to, co bude ještě po několik velkých cen diktovat výsledky. Spolehlivost trápila i Red Bull, respektive jeho jedničku Sebastiana Vettela, ten odstoupil krátce po Hamiltonovi. Já se trošičku směju, protože mě by zajímalo, co by na to řekl Mark Webber, který by se asi zabýval záhadou, jak to, že když odejdu, tak se veškeré problémy, které Red Bull má, přesunou tentokrát na auto Sebastiana Vettela. Je také zajímavé, že je to právě Vettelův vůz v době, kdy vlastně Daniel Ricciardo po celou délku té velké ceny neměl výraznější problémy. Už jsem zmiňoval, jak je to komplexní v těch autech a já se těším jakoby na jakousi technickou analýzu, se kterou se Red Bull s námi podělí, protože ty příčiny mě zajímají. Zase na druhou stranu, ono je vůbec zázrak, že Daniel Ricciardo dojel do cíle s ohledem na to, kde Red Bull byl ještě dva týdny zpátky. Ono je zajímavé, že Ricciardo vlastně neměl problémy ani při té kvalifikaci a právě softwarové problémy hlásil Christian Horner u Vettelova vozu. Zase u Vettelova vozu. Jo, víte co, ono je to složité, protože jednak dneska správcem toho softwaru je Renault, zatímco Red Bull si do loňské sezony systémy typu KERS vyvíjel sám, teď to spadlo na Renault a není to právě otázka jenom hardwaru, je to právě ten softwarový management všech těch systémů dohromady a tam prostě stačí malinká chybka v řádku softwarového kódu, kterých jsou statisíce a nějaké systémy se nedomluví. Nemusí to být ani jenom o tom, že se systémy nedomluví, ale třeba v případě Sebastiana Vettela během včerejší kvalifikace to bylo jenom chybné čtení senzoru a to stačí k tomu, aby se to auto zastavilo. Hodně dobře jel poslední z Williamsů, a sice který zůstal na trati a v něm seděl Valtteri Bottas, ale v 10. kole udělal chybu, tak se na ní pojďme podívat. No, Williams se stává jedním opět z nejsympatičtějších týmů, tady málo stačí. Tohle tolik typický obrázek pro Albert Park, stačí možná také trošku ztráty přítlaku na přední části v té jízdě těsně za soupeřem. A zkrátka to auto napředku vám nezatočí, tomu fenoménu se říká nedotáčivost, ale stačí decimetr. Víte co, na jiné trati typu Barcelona, tam máte obrubník, takže ten decimetr nevadí, ale tady v té velké rychlosti, v tom objemu té kinetické energie, která vás vlastně táhne doprava, tak stačí velice málo, abyste si takhle poškodili kolo. Je to o to škoda, protože já si ani netroufám spekulovat, kdyby Valtteri Bottas dojel, kdyby tu chybu neudělal.
Kdyby býval Massa na startu neskončil v podstatě, tak by to mohlo být hodně zajímavé, protože byl pasován za jednoho z favoritů celého závodu. Co je teď důležité, aby se tím Williams nenechal ovlivnit vlastně tímhle tím neúspěšným výsledkem, byť Williams už dnes v prvním závodě sezóny získal o 3 body více než za celý rok 2013. Je důležité, já si myslím, že ten management a ten duch toho týmu je natolik silný, aby se z toho dokázali oklepat a za 14 dní v Malajzii ukázali, že mají na čem stavět. Já jsem rád, že ty pochybnosti, které zazněly třeba v těch trénincích a tak podobně, kdy se Williams kvalifikoval na spodku první desítky, ale tam to bylo dáno počasím a je pravdou, že se jim na tom mokru vůbec nedařilo, tak Williams pouze potvrdil, že na suchu patří mezi špičku a jenom špekulu nad tím, jak těžkou pozici by měl Mercedes, kdyby Williams dokázal využít maximálně toho potenciálu. Jaký trest si myslíš, že čeká Kobayashiho za ten start? Tak jak to je zavedené, tohle to je jednoznačně Kobayashiho chyba. Může se třeba stát ještě eventuálně čistě teoreticky, že tam bude na vině nějaké technické nastavení, přece jenom ty systémy jsou složité, ale známe také, kam je Kobayashiho, takže nás to na jedné straně ne tak úplně překvapuje. Pokud by sportovní komisaři měřili stejným metrem, tak by měl dostat Kamui Kobayashi minimálně trest poklesu míst na startu, ne-li dokonce zákaz startu, byť takhle na začátku sezony to považuji za nepravděpodobné. I když ta pravidla jsou teď pro tuhle sezonu přísnější než loni? Nabízí spíš jakoby širší možnosti těch trestů, ať už to jsou třeba 5-sekundové tresty zavedené pro opravdu malé prohřešky. Vemte si, že když se někdo dopustil maličké chyby, která měla za následek to, že tím získal třeba sekundu, 2 sekundy výhody náskoku, byl potrestán průjezdem boxy, což znamená 25 sekund, 20 sekund ztráty plus samozřejmě propad v pořadí dolů a tím pádem tím se to navyšuje, tak i k tomu, že byl zaveden jakýsi bodový systém, který se prakticky úplně stejně shoduje s tím bodovým systémem, se kterým mají velkou čest čeští řidiči na klasických silnicích. Tomáši, pojďme se teď podívat a poprosím režii o tabulku, abychom si udělali závěrečný přehled o tom, jak to dnes všechno dopadlo. Tak Rosberg, je tam vidět, že ten velký náskok 24 sekundový na Daniela Ricciarda, tak je to varováním pro soupeře. Já na straně druhé zase doufám, že to ostatní soupeři doženou. Páté místo Fernanda Alonza a také 8. místo Kimiho Raikkonena, tak jak už jsem předeslal, tak já si myslím, že tenhle ten výsledek Ferrari nabízí ještě více otazníků než odpovědí na otázky. No a 14 aut v cíli, Max Chilton se ztrátou 2 kol. Je škoda, že se Max Chilton a také ostatního kolega Gilles Bianchi nedokázali odlepit od startovního roštu, ale myslím si, že i to, protože to je vlastně jeden z nejchudších týmů, tak už jen ten fakt, že se jim podařilo absolvovat celou délku velké ceny, tak klobouk dolů. Ale dnes úspěch pro nováčky, 2 ze 3 vlastně bodovali. Kvyat a Magnussen. Tam jim jednak nabídli šanci také trošku soupeři, ale víte co, to bude jaksi fenoménem té letošní sezóny. Není to jenom o té čisté rychlosti a je pravda, že Mercedes dokázal teďka, minimálně z pohledu Nika Rosberga, dát dohromady faktor rychlosti a faktor spolehlivosti. Na straně druhé, byť to Daniel Ricciardo dneska nepotvrdil, ale já si myslím, že tam Red Bull musel řídit ty systémy tak, aby je uživil až do konce závodu, tím pádem musel zaprodat trošku toho výkonu. Říká se, a například techničtí pozorovatelé při testech a také při trénincích říkají, že když se oprostíte od těch problémů se spolehlivostí a postavíte se do některých ze zatáček, tak nakonec by Adrian Newey, který je známý tím, že je v tom návrhu řešení šasi velmi agresivní a tím pádem kolegům od motoru a od těch kinetických motorgenerátorů a tak podobně nedává příliš mnoho prostoru. Ale až se jemu nebo jim a kolegům z Renaultu podaří se s tímhletím vypořádat, tak by aerodynamicky, z pohledu aerodynamické výkonnosti, měl být Red Bull zase na špici. Takže až se dostaneme přes ty hranice, kdy s tou spolehlivostí na to budeme dobře, tak nejenom Mercedes, nejenom Red Bull, ale také McLaren a určitě Williams. Dobře, příští závod nás čeká za 14 dní. Podíváme se do Malajzie. Tomáši, co tam kromě vedra a vlhka můžeme čekat? Tak co je důležitý faktor, a ten do toho promlouvá v maximální míře, je zcela odlišná konfigurace té trati. Zatímco tady je to, jak se říká, takový stop and go okruh, to znamená brzda plyn, z velkých rychlostí, z relativně velkých rychlostí se brzdí do těch pomalých, tak tady Malajzie nabídne kromě náročných klimatických podmínek také právě techniku trati, která trošku více prověří tu aerodynamickou část. Ale u toho samozřejmě nezůstaneme, protože
Malajzie, ta je známá velkou vlhkostí vzduchu a velkými teplotami, tím pádem ty nároky na chlazení všech těch pohonných agregátů vzrostou. No ale pokud vy chcete uřídit ten systém chlazení tak, aby vám to auto dojelo do cíle, tak musíte to auto, říká se lidově, otevřít, ale tím pádem ponížíte jeho aerodynamickou výkonnost a tím pádem se zase neukáže v plné míře ten váš potenciál. Jak to dopadne, to já si upřímně netroufám odhadovat, ale určitě se shodneme na tom i s ostatními odborníky, že zase spolehlivost bude na prvním místě žebříčku priorit. Tomáši, krátce, kdo tam může patřit k favoritům? Máš na to 20 vteřin? Já si myslím, že Mercedes ukáže svou všestrannost a Williams by měl také zabodovat, takže doufám, že i Red Bull se svou spolehlivostí polepší a budeme mít souboje na třech frontách. Hlavně, aby to bylo napínavé. Tomáši, já ti děkuju za postřehy. Vám samozřejmě děkuju za to, že jste byli s námi a doufáme, že za 14 dní se na vás budeme těšit opět a že naše pozvání neodmítnete. Mějte se hezky, hezký zbytek neděle a naschledanou.